Ahoj, narazil jsem na jednu novinku od webu jdulovi.cz a chtěl jsem se s vámi o ní podělit. Už dlouho využívám tuhle posílací fotopost od Bunaty a standardně mi chodí fotky na e-mail. Jdulovi ale přišlo s novinkou, kdy se fotky ukládají na takzvaný cloud a vy pak vidíte přehledně galerii fotek na jednom místě. Vím, že tuhle možnost mají už novější fotopasti, ale že to bude využít i na tuhle, to jsem fakt nevěděl. Tady se snažím prvně najít aplikaci na Google Play, ale jak jsem pak zjistil na jejich Facebooku, aplikaci tam ještě nemají, i když se to plánuje. Takže je potřeba jít na klasický jejich web, který na mobilu vypadá takhle. Jsou tady vlastně informace, co tam vevnitř najdeme, s tím, že tam najdeme i tu fotopast. Proběhne tam krátká registrace a jsme vlastně vevnitř. Takhle vypadá prostředí Dulovit na mobilu. Vidíme tady počasí, doby lovu zvěře, celkem pěkně zpracovaný. Nicméně mě zajímá stejně furt ta fotopast. Když se přesuneme na počítač, máme založenou fotopast, vidíme tady návod, jak nastavit fotopast tak, aby to celé fungovalo. Tady se přiznám, že jsem chvíli bádal. Do kolonky SMPT je potřeba samozřejmě vyplnit adresu, která začíná SMPT, a do odesílatele a příjemce doplníme e-mail, který se vygeneroval přímo u fotopasti. V mém případě pojmenovaný Fotopast 1. Dám vám sem raději i screen obrazovky, jak jsem Fotopast nastavil tak, aby to fungovalo. Tak, nyní musím pro test nasimulovat co nejlepší podmínky. Jdu na web jdulovi.cz a v záložce Fotopast vidím vyfocené fotky. Líbí se mi, jak snadno jde mezi nima přepínat a v tuhle chvíli už mi tam chybí snad jen nějaká šipka pro posuv. Ale jak je u názvu napsáno, jde pouze o beta verzi. To znamená, že jsem v tuhle chvíli pouze jeden z lidí, který má možnost tuto novou funkcionalitu zkoušet. A není příhodný to jakkoliv kritizovat. Mně se tenhle nápad moc líbí a nemám na to říct nic jiného, než jen tak dál.